Pavle, většina z nás komunikuje asi nejčastěji prostřednictvím e-mailu. Ale je pravda, že hodně třeba hlavně mladých lidí si oblíbilo různé komunikátory, messengery a všechny takovéhle ty různé nástroje, které jsou třeba kolikrát součástí sociálních sítí. A jsou to takové ty nástroje pro rychlou komunikaci. Tam se ta bezpečnost moc neřeší, ale určitě to není úplně tak jednoduché. Takže na co bychom si měli dát pozor, když se rozhodneme používat pro komunikaci takovéhle nástroje? Je to vůbec bezpečné? Bezpečné to podle mě je, když si vyberete dobrý nástroj. A dost možná je to bezpečnější než tradiční e-mail. Protože vlastně u e-mailu, pokud nepoužíváte nějaké pokročilé metody digitálních podpisů a dalších věcí, což běžný člověk jako nepoužívá, tak u toho e-mailu je možné podvrhnout odesílatele nebo něco podobného. U těch modernějších technologií nebo u těch novějších komunikátorů to už tak snadné není. Naopak se tam třeba využívá metody end-to-end šifrování, kdy vlastně šifrovací klíče, které šifrují tu komunikaci, aby do ní nikdo nemohl vstoupit, vidět ji nebo měnit, tak jsou uloženy pouze na těch vašich zařízeních, nejde to přes žádného prostředníka a tak podobně. Takže pokud si vyberete dost dobrý nástroj, určitě to může být kvalitnější a bezpečnější než klasický e-mail. No já třeba i na tvoji radu používám Signál. Líbí se mi na něm to, že funguje na počítači i na mobilu, takže k těm zprávám se dostanu odkudkoliv. Je to velice rychlé, pohodlné a myslím, že je bezpečný hodně. Ale co třeba takový messenger, který je součástí Facebooku, nebo WhatsApp, nebo nějaké takovéhle messengery, které jsou vlastně přidružené k těm sociálním sítím? Já si myslím, že takové ty messengery přidružené k těm sociálním sítím jsou trochu napováženou. Ono i to end-to-end šifrování není až tak horké, jak to tak bývá, protože už třeba WhatsApp měl nějakou aféru, kdy vlastně někdo se byl schopný dostat k těm šifrovacím klíčům, teoreticky jako z jejich strany, což není zrovna to pravé ořechové. Navíc tyhle ty komunikátory jako WhatsApp, Messenger a podobně, tak zrovna u Facebook Messengeru bylo několikrát prokázáno, že výzkumníci se založili fejkové profily, jeden se tvářil jako muž, jeden jako žena a Facebook skenoval vlastně nějakým způsobem tu komunikaci. Oni proto ty sociální sítě mají někdy dobré a někdy i zákonem dané důvody, že například musí skenovat fotografie, jestli tam není třeba dětská pornografie nebo něco takového, ale už se v principu lidem nelíbí, že by jim do té komunikace někdo, byť z takto jako honosných důvodů, koukal. Takže podle mě není dobré tyhle ty komunikátory typu Facebook, Messenger, WhatsApp a další používat. Navíc na internetu určitě najdete spoustu porovnání, kde je vidět, co všechno o vás ta aplikace shromažďuje za data. A ty metadata, to znamená, co jste si psali, s kým jste si psali, kdy, jaké jste posílali odkazy, kam vedli a tak dále, to určitě není dobré, aby věděli. A tohle to přesně ty aplikace schraňují. Takže já osobně bych se zrovna WhatsAppu a Facebook Messengeru jako bezpečné platformě vyhnul. Mm-hmm. Takže je lepší třeba použít nějaký ten Signál nebo něco podobného. Ale vidím tady ještě jedno riziko. Říkali jsme, že to je hodně rozšířené mezi lidmi, takže určitě se i na těchto těch messengerech rozšířil phishing nebo takové ty různé podvodné žádosti o zprávy. Jak to tam je? Já jsem zrovna dneska slyšel takovou statistiku, že zhruba 80% lidí se snaží nějakým způsobem jako anonymizovat nebo zachovat svou anonymitu na internetu. Ono je to pro nás dobré, aby o nás tyhle velcí hráči toho věděli co nejméně, používat to šifrování, případně nějaké anonymní profily a tak dál, ale nahrává to samozřejmě i těm podvodníkům. Takže oni využijí tyhle nástroje, které nás mají chránit před nějakým sledováním, aby se dostatečně anonymizovali. A ano, je pravda, že klasický phishing chodil do e-mailu, ale samozřejmě ty útočníci pochopili, že mladší generace už e-mail nepoužívají, jedou na Instagramu, píšou si direct message a podobně, a tak začali využívat nové metody. To znamená, že oni cílí na ty nové sociální sítě nebo na ty nové komunikační platformy. A je pravda, že u e-mailu všichni znáte, že máte nějakou složku se spamem, kdy nějaký antispam vyhodnocujete maily jako podvodné, hází je za vás do spamu. Ale u těch sociálních sítí a u těch komunikátorů nic takového se zatím ve velkém neprovozuje. Takže oni už některé sítě, třeba Instagram a podobně, dokážou poznat, že se pravděpodobně jedná o spam, nebo si můžete zapnout, aby zprávy od neznámých odesilatelů chodily do jiné složky, ale nemá to žádné pokročilé detekce spamu. Takže pokud vás přesto osloví nějaký podvodník nebo někdo podobný, tak je velká šance, že tu zprávu dostanete a tím pádem je velká šance, že tomu naletíte. A já bych obecně řekl, že na těch sociálních sítích na nás těch nebezpečí číhá víc, než řekněme třeba v klasickém e-mailu.
Co jsem třeba zaznamenal poslední dobou, takové ty různé podvodné soutěže, nebo takové ty podvodné inzeráty. Jde se proti tomu vůbec nějak bránit? Velmi těžko. Tam je potřeba spíš používat nějaký zdravý selský rozum. O tu problematiku se trochu zajímat. V případě, že víte, a to, o čem mluvíš, je teďka velmi časté, že na Bazoši, na Aukru nebo podobně chodí podvodné, nebo jsou tam inzeráty, nebo někdo reaguje na váš inzerát, napíše vám podvodnou zprávu, zeptá se vás, jestli zboží je k mání, vy řeknete, že ano, a on vám nabídne takovou metodu, že vám pošle odkaz, vy přes něj vlastně jenom zadáte číslo své karty, on na ní jakoby pošle peníze a pak si proto přijede kurýr a tak dál a naláká vás vlastně na to, že vy nemusíte nic řešit, on že vám to hned zaplatí a jenom abyste tam teda zadali číslo karty a nějaký ten ověřovací kód. Bohužel je to samozřejmě podvod, žádná taková služba neexistuje, vy tam zadáte číslo karty, v tu chvíli o ní přicházíte s tím kódem, on se z toho stáhne nějaké peníze. Velmi těžko se to pak i reklamuje, musíte to hlásit na policii a bohužel objasněnost těchto z těch trestných činů je poměrně nízká. Mně se také hodně často stává, a myslím si, že to je častá příčina i u ostatních uživatelů, že nalétnou, protože někdo třeba označí, máš třeba nějaký inzerát, já nevím, nějaký levný Ray-Bany nebo něco takového a teď vidíš, že to sdílí jakoby tvůj kamarád, protože ho někdo označil. Takže myslíš si, že v dnešní době je dobré mít třeba na Facebooku to označování povolené, nebo je lepší si to prostě zakázat? Já si myslím, že tohle je lepší si vypnout anebo být obezřetný. Ono Facebook umožňuje takovou možnost, že pokud vás někdo označí, tak vy to musíte schválit a to je podle mě zlatá střední cesta. Mně se tohle přesně stalo, kdy moje kamarádka, která dokonce pracuje v Lidlu, sdílela takový podvodný kupon, jakože Lidl rozdává 1500 korun uživatelům. A přesně to fungovalo jako ten podvod, kdy vy se tam museli zadat nějaké své osobní údaje, na konci jste se museli ověřit zadáním kreditní karty, kde vám jí to sebralo. A ještě tam pak byla výzva, přihlaste se Facebookovým účtem, my vám budeme posílat nějaká další upozornění. V momentě, kdy jste to udělali, tak vám to nejenom ukradlo ten Facebookový účet, ale sebralo vám to celý váš seznam přátel a všechny je to tam označilo. A šířilo se to metodou takzvaného letadla nebo pyramidy. Takže na tohle si to prosím pozor, na takovéhle soutěže, různé výzvy a obrovské 80% slevy, to bývají v drtivé většině podvody, takže na to nenaleďte. A já bych tady jenom rád připomněl, že právě, jak jsi říkal, když už se tohle stane, tak ta falešná stránka tě vyzve k tomu, ať se jakoby znovu přihlásíš třeba do Facebooku. Ono to ve skutečnosti není Facebook, ale ono to tak vypadá. A právě před tímhle nám může hodně pomoci dvoufaktorové nebo multifaktorové ověřování. Takže určitě je to další důvod, proč na sociálních sítích mít zapnutou multifaktorovou autentizaci. Další věc je, že když už se tohle stane, tak bychom si opravdu měli bedlivě zkontrolovat ten adresní řádek, jestli nás to nepřesměrovalo na nějakou úplně jinou adresu, která vůbec s tím Facebookem nebo s tou sociální sítí nesouvisí. Já jako uživatel Facebooku často narážím na to, že třeba někteří mý přátelé mají pocit, že sdíleli něco jenom jako soukromně, a přitom to mají nastavené tak, že to pak vlastně vidí zbytek nebo přátelé těch přátel a tak dále. Je nějaká jednoduchá možnost, jak si třeba na Facebooku tohleto ověřit? Určitě. Na Facebooku, na LinkedIn a dalších sítích je možnost zobrazit si ten profil jako nepřihlášený uživatel nebo jako cizí uživatel, takže vlastně vidíte, co na vás kdo vidí. Můžete si teda tak zkontrolovat, kdo k tomu příspěvku má reálně přístup nebo ne. Dále bych ale rovnou upozornil na to, nedávejte tam prosím vás žádné citlivé fotky. Mě to z toho téma převedl můj kamarád, který tam sdílel fotku svého nahatého syna. A když jsem ho na to upozornil, tak on říká, hle, to je v pohodě, to je jenom roztomilá fotka s kloboučkem od bazénu, mě na to se nekouká jenom babičky. A když jste se podívali, tak tam měl takovou tu ikonku té země koule, to znamená, že to bylo veřejné a v přátelích měl asi 450 lidí. Takže všichni těhle lidé to mohli vidět, sdílet a tak dále. Takže za mě ano, určitě se dá hlídat to oprávnění, komu je to sdílené, ale za mě je nejlepší prevence tam podobné fotky vůbec nedávat. A to si myslím, že je úplně nejlepší rada na závěr.